Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u deníku z jihovýchodní Moravy. Vítejte. Skončily práce na rekonstrukci Erbenovy ulice v Hodoníně. První etapa prací tu proběhla už loni. Letos zbyl na dokončení jen menší úsek. Erbenova ulice v Hodonínské čtvrti Bažantnice září novotou. Už loni tu město zrevitalizovalo úsek dlouhý 200 metrů a letos práce pokračovaly. Ulice Erbenova, její rekonstrukce z větší části proběhla v loňském roce a zbyl nám tam pouze krátký úsek, který nebylo možné zrekonstruovat z důvodu nevyjasněných pozemkových záležitostí. To se podařilo v průběhu roku dořešit a ten zbývající úsek od křižovatek ulice Lesní po ulici Josefa Suka, tam jsme ke konstrukci přikročili v letošním roce. Za 4 miliony korun byly na zbylém úseku opraveny chodníky, které dostali novou zámkovou dlažbu. Vzniklo tu 21 parkovacích míst pro osobní automobily s podélným i kolmým stáním, zpevněné plochy pro kontejnery na odpad, přibyly nové lampy na pouliční osvětlení a další mobiliář. Práce byly ukončeny v polovině letošního roku a v současné době čekáme na vydání kolaudačního rozhodnutí. Zatímco Erbenovu ulici už řidiči i chodci pěkných pár týdnů užívají, revitalizace začala v další části města, tentokrát blízko centra v ulici Dukelských hrdinů. Knihovna, která sídlí v kulturním domě ve Veselí nad Moravou, prošla rozsáhlou rekonstrukcí. Nové prostory začínají postupně zaplňovat regály s knihami. Znovu otevření je plánované na začátek září. Ještě několik týdnů budou mít knihovnice plné ruce práce. Už zanedlouho je totiž čeká znovu otevření knihovny na kulturním domě, která prošla kompletní rekonstrukcí. Na návštěvníky tak čeká mnoho novinek. Venku je přivítá, v uvozovkách přivítá bibliobos, kde si teda v době zavření knihovny mohou sami vlastně vrátit knížky. Další novinkou pro ně bude i tady samoobslužný pult, kde si knihy sami budou moci načíst, čili vrátit, půjčit. Knihy budou navíc řazeny do více sekcí. Celý prostor bude otevřený a přístupný. Čtenáři budou moci vyjít i na ochoz s posezením. V knihovně bude navíc přednášková místnost nebo šatna a ochuzeny nebudou ani děti. Oddělení pro nejmenší bude doplněno o herní prvky a deskové hry. Veškeré vybavení bude nové, tím pádem bude jiné. Rozmístění knížek bude taky úplně jinak, takže nejenom pro čtenáře to všechno bude nové, ale i pro nás, pro knihovníky. Knihovnice musí zařadit několik desítek tisíc svazků z pobočky na Panském dvoře, Hutníku a ze Zarazic. Všechny knihy budou totiž označeny novým magnetickým štítkem. Budeme mít tady tímto zabezpečené všechny knížky, takže fáze stěhování jsou rozděleny opravdu do několika částí. Každou knihu musíme vzít, oblepit novým štítkem a nachystat vlastně na dané místo. Stěhovací práce budou v knihovně probíhat až do konce prázdnin. 5. září bude zahájená Akademie volného času pro seniory a na neděli 9. září připadá slavnostní otevření s doprovodným programem. Vůbec poprvé mají děti zaměstnanců Krajské nemocnice Tomáše Bati možnost zúčastnit se příměstského tábora. Letos vznikl program pro 2 turnusy, které zaplnilo více než 40 dětí. Každý turnus příměstského tábora nazvaného záchranáři trval týden. Zúčastnilo se ho kolem 40 dětí, mezi kterými byla i 8letá Janča ze Zlína. Ta si pochvalovala především zdravotnické hry. Dneska jsme ještě hráli takovou hru, že jsme byli někteří doktoři a někteří byli virus a my jsme měli jakože umělou krev, to byla z barvivo. My jsme museli přinášet ve stříkačkách, když oni na nás stříkli vodou, tak bychom je museli vyrýt do takové flašky, která je vlastně vira. Na táboře byly ale číslem 1 především základy první pomoci. Děti se podívali na některá nemocniční oddělení, jako je například transfúzní stanice nebo geriatrie. Tady si vyzkoušeli různé přístroje, různé vozíky a pomůcky pro ty starší občany, starší pacienty. Do programu ale organizátoři zahrnuli i ukázky kanisterapie, exkurzi u záchranářů nebo hasičů a nechyběly ani výlety po okolí. Učili se především pracovat s takovým tím obvazovým materiálem, jako jsou trojcípé šátky, obvazy, aby si uměli zavázat nožku, ručku a podobně. Tábor probíhal ve spolupráci s dobrovolnickým centrem Krajské nemocnice a Zlínským domem dětí a mládeže, jehož vedoucí se o děti starali. Vzhledem k velkému zájmu ze strany zaměstnanců se z tábora zřejmě stane každoroční tradice. Výstava, kterou připravilo na prázdniny vlastivědné muzeum Kyjov, může potěšit ženy, ale nejen je. K vidění jsou kostýmy, šperky, malování na hedvábí, ale také knižní vazby.
Kyjov a zdejší vlastivědné muzeum se v tomto desetiletí stalo dvakrát místem setkání Společenstva českých knihařů. Obou setkání se účastnila i Vladimíra Kubíčková a na té loňské se zrodil nápad na samostatnou výstavu, která je teď k vidění v novém pavilonu muzea. Výstava vznikla na základě spolupráce s paní Kubíčkovou a paní Krškovou již v předchozích letech. Měli tady výstavu knižní vazby v roce 2012 a 2017. Můžete tady vidět ukázky knižní vazby právě paní Kubíčkové. Paní Kršková Hana tady prezentuje malování na hedvábí a přidala se letos nově i její dcera Hana, která tady prezentuje autorský šperk a kostýmy. Výstava je tedy velmi pestrou ukázkou toho, co tyto tři výtvarnice tvoří. Členka Rady Společenstva českých knihařů Vladimíra Kubíčková původně vystudovala strojnickou průmyslovku a knihařskou se stala až po rekvalifikaci ve svých téměř 40 letech. Opakovaně přitom zvítězila v soutěži o nejlepší vazbu knihy. Hana Kršková, která vystavuje malbu na hedvábí, byla celý život středoškolskou učitelkou výtvarné výchovy a angličtiny. V Kyjově ukazuje nejen svou tvorbu, ale také práci svých studentů. A její dcera Michaela Kršková dostávala první lekce z výtvarné výchovy na základní umělecké škole v Hodoníně, kde ji vedl učitel Václav Kopka. Kromě kostýmů a autorského šperku vystavuje i loutky vytvořené v době studií. Paní Hana Kršková je současné v době již v důchodu a má svůj koníček malování na hedvábí. Paní Kubičková stále pracuje v knihařském oboru a paní Michála Kršková je šperkařka a zálibou jsou kostýmy a šperky. Všechny tři výtvarnice mají za sebou hezkou řádku výstav i ocenění. Jejich tvorbu si můžete ve vlastivědném muzeu v Kyjově prohlédnout do konce prázdnin. V průchodu u vstupní haly Galerie a muzea v Baťově institutu ve Zlíně je k vidění kolekce výstavy Má vlast cestami proměn. 14 plakátů dokumentuje vydařené revitalizace veřejných prostor ve Zlínském kraji. Putovní výstava Má vlast cestami proměn přináší svědectví o příznivých proměnách zanedbaných míst a sídel v naší krajině. Díky odhodlání místních lidí se chátrající stavby mění v důstojné objekty. Veřejný prostor dostává novou tvář a sakrální objekty nachází svůj ztracený smysl. Jak se proměnila některá místa ve Zlínském kraji, se můžou přesvědčit návštěvníci Baťova institutu. Pan profesor Pirk kdysi velmi vtipně poznamenal, že je-li krásný a zdravý veřejný prostor, tak jsou krásní a zdraví i lidé. To byla velmi hluboká myšlenka a on je jeden z těch, kteří zaštiťují ten projekt tady těch výstav. Každoročně se uděluje těm nejzdařilejším proměnám speciální ocenění architektů. Tentokrát se ho podařilo získat Kunovicím za rekonstrukci barokního statku a obci Jalubí za výstavbu větrného mlýna, kde vlastně byly už jenom základy a oni tu stavbu vrátili zpátky do krajiny, protože ona kdysi byla součástí té krajiny. Na plakátech je vyobrazena i meteorologická věž v Hošťálkové, která slouží dětem a mládeži k poznávání přírody a zároveň i jako rozhledna. Najde se tedy ale také zmodernizované muzeum sklářství v Karolince, zrestaurovaná Boží muka v Ostrožské Nové Vsi, nová městská čtvrť vybudovaná v areálu kasáren v Uherském Hradišti nebo nové náměstí v Bojkovicích. Protože projekt Má vlast cestami proměn má ve své symbolice srdce, předal krajský radní Jan Pijáček všem starostům obcí a měst za jejich práci křišťálová srdíčka barvená prachem z českých granátů. To jsou takové drobnosti, památka vlastně na to, že našli odvahu se toho zúčastnit, ale i zároveň poděkování za to, co dělají právě při tvorbě veřejného prostranství, protože my tady všichni žijeme a jsme i my uživatelé veřejného prostranství těch jednotlivých obcí. Takže nedělají to jenom pro svoji obec, ale vlastně pro každého, kdo do té obce přijede. Další část výstavy Má vlast cestami proměn bude prezentována při dní kraje 22. září. Hravý i vzdělávací program čekal na rodiny s dětmi, které navštívili ve středu Slovácké muzeum v Uherském Hradišti. Tentokrát se návštěvníci seznámili s dožínkami. Sklizeň na konci žní jsou takzvané dožínky. V polovině 19. století byly slaveny prakticky na celém českém území. Postupně však tato tradice doznívala. Aby nezůstala úplně zapomenuta, věnovalo Slovácké muzeum prázdninový program pro děti právě zvykům a tradicím.
Od dnešního dne jsme si připravili každý 14 dní ve středu od 10 do 12 takový program pro rodiče s dětmi, rodiče, babičky a různé takové děti, kteří nemají co dělat, jedou na prázdniny, tak vlastně v podstatě takovou repliku našich klasických výukových programů. Ve stále národopisné expozici Slovácko se návštěvníci dozvěděli potřebnou teorii a poté se přesunuli do dílničky, kde si vytvořili obrázky z vysypávaných semínek. Děti si vytvořili za použití máku, čočky nebo hrachu barevné mandaly nebo zvířátka. V dalších dílech bychom se chtěli věnovat vinobraní, zkrátka bychom chtěli trošičku kopírovat ten obyčejový rok. Muzeum však nezahálí ani během letní filmové školy. Akreditovaní účastníci mají vstup na všechny výstavy zdarma. Nejen pro ně je připravený kreativní workshop. V pondělí a v pátek teda se budou vyrábět sandály, takové pod vedení paní Princové. A pak v úterý budeme malovat na hedvábí, budeme vyrábět hedvábné šátky, ve středu budeme tkát tašky na takových malých tkalcovských stavech a ve čtvrtek budeme vyrábět brože a nějaké takové ozdoby z plsti a koženky. V muzeu jsou k vidění expozice o jarošovském pivovaru nebo výstava plakátů Bergman 100. Galerie představuje fotografie od Františka Chrástka nebo Friedricha Wilhelma. Dnes to byla už poslední zpráva. Hezký den a na viděnou příště.